Zdravím, tady Anička Šuma a jako vždy vás provedu hrnkem, který je plný informací ze světa personalistiky. Dnes vám prozradím, jak kandidáti můžou trénovat na pohovory nebo i to, jak jsou na tom dnes na pracovním trhu seniori. Naprosto běžně se stává, že kandidáti mají před pohovorem trému. Společnost Google se jim ale pokusila situaci usnadnit. V novém nástroji, který se jmenuje Interview Warm-up, si totiž můžou zkusit pohovor na nečisto. Software pak vyhodnotí jejich odpovědi i to, jak sebevědomě kandidát zní. Cílem je zbavit kandidáty nervozity a trochu jim ulehčit stresující událost, jakou pohovor bez pochyby je. Podle dat Českého statistického úřadu stále narůstá počet pracujících seniorů. Od roku 2010 přibylo okolo 200 tisíc lidí ve věku 60 let a více, kteří jsou stále zaměstnaní. Nejčastěji přitom jde o lidi s vysokoškolským vzděláním a obvykle pracují na vedoucích či specializovaných pozicích. Rostoucí věk je způsobený především zvyšováním věku odchodu do důchodu. Čím dál, tím více seniorů ale pracuje také na zkrácený úvazek. Prakticky to tak má každý pátý. U zkrácených úvazků ještě chvíli zůstaneme. Věděli jste, že se chystá novela zákona, která je značně zvýhodní? Až o 1/5 nižší odvody sociálního pojištění pro zaměstnavatele čekají u zkrácených úvazků pro lidi starší 55 let, rodiče, kteří pečují o děti, anebo třeba na studenty. Novou legislativu aktuálně schválil Senát a pokud vše půjde podle plánu, měla by vejít v platnost začátkem roku 2023. Pokud by vás parametry chystaného zákona zajímaly víc do detailu, podívejte se na náš magazín LMC. A to je ode mě pro dnešek vše. Mějte se hezky!